Václavské náměstí je naprosto zaplněno. Po 20 letech bezčasí se vrací do naší vlasti dějiny. Dnes se Václav Havel ujal úřadu prezidenta České republiky. Slibuji věrnost České republice. ODS a ČSSD podepsali takzvanou smlouvu o vytvoření stabilního politického prostředí v republice. Český rozhlas 1, Radiožurnál. Ozvěny dne. Bulvár, slovo, které se v těchto dnech skloňuje snad ve všech pádech. Máme ho i u nás. Právo vysílat pro celou republiku získala poměrně překvapivě společnost CET21. Je to napínavé pro nás, pro všechny. V médiích pracuje přes 25 let, prošel několika deníky, jeden z nich Mladou frontu dnes dokonce vedl, pak si založil svůj vlastní časopis a protože každou redakci musí někdo řídit, jmenoval se tam šéfredaktorem. Nikdy jsem si nemyslel, že by mě něco mohlo bavit víc než vedení největších novin a zjistil jsem, že může, říká. Média ale také kritizuje, kdyby poslední projekt nevyšel, chtěl učit na střední škole. Přátelé a kolegové z redakcí mu říkají Čenda. Naším hostem je dnes šéfredaktor časopisu Reportér Robert Čásenský. Vítejte. Děkuji za pozvání. Od mikrofonu ze studia zdraví Veronika Malá a Barbora Loudová. Tři generace, tři klíčové etapy české novinařiny s těmi, kteří jsou a byli u toho. Speciální podcastová série pořadu Newsroom ČT24. Generace. Pořád ještě děláte tu nejlepší práci, jakou jste mohl mít? Pořád. Pořád mě to baví a myslím si, že mě to ještě docela dlouho bavit bude. Neodráží to i ta citace ze stránek Reportéra, protože každou redakci musí někdo řídit, jmenoval se v Reportéru šéfredaktorem. Už jsme to říkali i v tom úvodu. Ukazuje to i jistou lehkost, s jakou možná v redakci pracujete. Já tam pracuji s kolegy, kteří se mnou až na jednu výjimku pracovali předtím dlouhá léta i v Mladé frontě, takže se známe docela dlouho. Víme, co od sebe můžeme čekat. Musím říct, že pracuji s lidma, kteří to všichni umějí skvěle. Řada z nich píše mnohem líp než já, což je fajn. A takže díky tomu máme takovou jako docela příjemnou atmosféru. Myslím, že si dokážeme vzájemně důvěřovat a umíme si ze sebe vzájemně udělat legraci a občas si umíme i vzájemně vynadat. Jste teď nebo cítíte se teď spíš manažerem mediálním nebo stále novinářem? Řešíte spíše finance nebo i píšete texty? Jak to máte? Teď píšu mnohem víc, než když jsem měl na starosti řízení Mladé fronty. Je to celkem pochopitelný, vzhledem k tomu, že v Mladé frontě i s regionálními redakcemi bylo hodně přes 200 novinářů. Nás je 6 nebo 7, záleží na tom, jestli můžeme počítat kolegyni, která je na rodičovský dovolený, tak řekněme, že nás 6,5 ve stálém stavu, plus samozřejmě hromada externích spolupracovníků. Z toho plyne, že každý z nás musí psát poměrně dost, abychom to všechno upsali. Zároveň takhle velký kolektiv opravdu nemusíte řídit jako sérii různých porad. My máme 2 porady týdně, z nichž pravidelně alespoň jednu zrušíme, protože se scházíme jenom tehdy, když se máme o čem bavit a když to považujeme za důležité. Takže myslím, že dneska jsem mnohem víc novinářem, než jsem byl jak v roli šéfredaktora Mladé fronty, nebo předtím v roli zástupce šéfredaktora v Lidových novinách. To možná zní skoro až idylicky pro zejména kolegy, kteří znají ty každodenní porady několika, řekněme ne minutové, ale někdy často desítky minut dlouho trvající, ale hlavně každý den několik těchto porad. Dá se na obranu těch porad je potřeba říct jednu věc, když máte dát dohromady fungování redakce, která má centrální část, 14 regionálních poboček v každém krajském městě, denně v případě novin třeba vyrábí dohromady 100 stran novin, na kterých se objeví, nevím, 500 článků, tak je trošku potřeba, aby v tom byl nějaký systém, jinak by to byl úplný zmatek. Předpokládám, že při kontinuálním vysílání, což jsem teda naštěstí nikdy nezažil, jaký má třeba ČT24, to musí být něco podobného, takže tam je prostě potřeba nějaký systém řízení. Samozřejmě v tomhle směru je práce v měsíčníku, byť máme samozřejmě i část, která se věnuje jako každodenní publikaci na webu, tak je to proti tomu vlastně taková jako oáza.
A ulevilo se vám možná trošku, že ta agenda, řekněme, administrativní, ta manažerská, nebo řekněme to řešení těch peněz a podobně, maličko, řekněme, opadlo a teď můžete víc řešit to vlastní psaní? Opadla, já si troufnu rozdělit odpověď na tu vaši otázku na dvě poloviny, protože ano, odpadla, řekněme, nějaká manažerská agenda. Na druhou stranu neodpadlo to, že se člověk musí zabývat financemi, protože zatímco ve velkém vydavatelském domě jsou na to jako obrovská armáda lidí, kteří se zabývají tím finančním fungováním, tak v případě našeho malého časopisu se musí člověk zabývat jako komplet celým fungováním. Navíc tím, že mi ten časopis patří, tak nebo ta společnost, která ho vydává, tak mám zodpovědnost za to, že budeme mít každý měsíc z čeho poslat kolegům výplaty a budeme mít každý měsíc z čeho zaplatit tiskárnu a budeme mít každý měsíc z čeho zaplatit nájem a všechny další věci, které jsou potřeba. Takže v tomhle směru je ta odpovědnost vlastně větší, byť mnohem menším jako finančním objemu. A samozřejmě rozdíl oproti té práci minulé mojí před těma asi 8 lety a dále, tak byl v tom, že tehdy, když jsem si něco vymyslel, tak v tom vydavatelství byla armáda lidí, kteří to provedli. Teď, když si něco vymyslím, tak si to můžu provést sám. A přece jen nechybí vám to denní zpravodajství, možná v tom měsíčníku, ten režim je přece jen trošku jiný, tak nějaký adrenalin třeba? Nechybí mi denní zpravodajství, jednak se člověk stejně musí zabývat tím, co se děje, a výhoda práce právě v takovémhle periodiku s delší publikační dobou, jako je měsíčník, je v tom, že se těm věcem, kterým se chcete věnovat, tak si můžete věnovat opravdu důkladně. V tom denním zpravodajství je trošku nevýhoda, že i když si, řekněme, ráno brzy vymyslíte nějaký zajímavý téma, tak na to máte v nejlepším případě 10 hodin, abyste ho zpracovali. Samozřejmě byly tam projekty, na kterých jsme pracovali mnohem déle, ale v takovém běžném zpravodajském režimu je to prostě otázka několika hodin. A ve chvíli, kdy chcete něčemu opravdu jako líp porozumět, potřebujete se sejít s 5, 8, 10 lidmi, prostudovat si něco, tak v tom je samozřejmě ta práce v měsíčníku výhodnější. Je tam pak trošku větší nárok na to si uvědomit, co je podstatné a co je nepodstatné a jak ten článek postavit, aby to čtenáře bavilo a jak ty články k sobě zkombinovat, tak aby to bylo dostatečně pestré a zajímavé pro čtenářské čtenáře. Ale musím říct, že mě vlastně práce v denním zpravodajství nechybí a ne, že by mě to předtím nebavilo, ale tohle má jako podle mě ještě o trošku větší kouzlo. A když se odrazíme od těch manažerských funkcí a když jsem se koukala do vašeho životopisu, tak vy jste vlastně začal psát v roce 1993 v Českém deníku. Nicméně už o rok později jste byl v Denním telegrafu a tam jste se nepletu už jako vedoucí domácího zpravodajství. Potom jste přešel vlastně do Lidových novin a tam už jste byl zástupcem šéfredaktora, později tedy zástupcem šéfredaktora v Mladé frontě Dnes a šéfredaktor v Mladé frontě Dnes, teď tedy ještě reportér. Ale když jsem si to dala dohromady vlastně s vaším datem narození, tak mi z toho vyšlo, že vlastně v první vedoucí pozici jste byl někdy ve 20 letech. No tak ono, to byla taková doba, prostě v 90. letech mě do českého deníku, když mi bylo 19, přijímal 21-letý šéf domácího zpravodajství a smlouvu se mnou podepisal 24-letý šéf redaktor. A ten byl proti nám jako už fakt starý. Proti zbytku toho, no, většiný část té redakce. Samozřejmě souviselo to s tím, že po pádu socialismu vlastně odešla celá jedna generace novinářů působících v těch socialistických médiích a najednou se objevila vlastně, jednak vzniklo spousta nových titulů, objevila se spousta příležitostí pro lidi, mladé lidi, velmi mladé lidi, takový už dneska, takový příležitosti už dneska bohužel pro ty mladé lidi nejsou, protože tam se překážíme my, tam teďka už jako starší střední generace, ještě chvíli tam asi překážet budeme, ale prostě byla to doba, řekněme, rychlého vývoje, když si samozřejmě na to, výhoda člověka ve 20 je, že o sobě moc nepochybuje. Tak má pocit, že jako všemu rozumí a v 25 už má pocit, že je nejchytřejší na světě. Takže tehdy jsme si jako nekladli zbytečně jako moc otázek, jestli na to máme. Zpětně vzato to bylo dost jako divoký působení, ale tak prostě tak to bylo
A ano, když to takhle čtete, tak si člověk připadá jak bafuňář v oblasti žurnalistiky, ale tak já jsem si tak nikdy úplně nepřipadal osobně, možná mylně. Zmiňoval jste, že jste si věřili, nepochybovali jste o sebe, ale zpětným pohledem bylo něco, co jste třeba dělali špatně, co byste už teď udělali jinak? Já si myslím, že asi většina lidí, kteří tehdy působili v těch redakcích, by nic jako úplně zásadního neměnila. Myslím, že k tomu jsme se k tomu snažili přistupovat celkem poctivě. To, co se určitě dá zpětně říct, tak bylo znát, že třeba od roku 90 do roku 95 nebo 6 vlastně většina médií, velká většina médií velmi výrazně podporovala jako vládu a ten jako nový kurz, což si myslím, že jako bylo správně, protože to byla samozřejmě cesta správným směrem. Ale myslím, že dneska už by byli ti novináři kritičtější třeba v různých jako sociálních věcech. Přišlo mi, že tehdy jakoby jak ta politická elita, tak ale ta média prostě na část té společnosti zapomněla a jsou to často lidi, u kterých se dneska divíme, jak je možný, že volají toho nebo tamtoho. No protože jsou to lidi, kteří se sami sebe necítí jako vítězové těch 30 let demokracie a myslím, že z dnešní zkušeností by řekl bych, že i ta politická scéna a určitě ta mediální scéna by tomu věnovala jako větší pozornost. Pokud bych se mohl posunout ještě nějakých třeba 10 let dál, nebo možná 15, tak to, co byla určitě jako nevím, jestli nemůžu, asi chyba médií, bylo to, že v jednu dobu, řekněme tak v těch nultých letech nebo do roku 2012 jsme měli jako ve zvyku dost často líčit politiky jako takový jako legrační pitomce, když mi prominete tenhle ten výraz tady ve veřejnoprávním podcastu. A tím mohlo vzniknout dojem, že tu politiku vlastně může dělat každý. A ono, jak se ukázalo později, když tam nastoupily různé jako rádoby manažerské typy, tak se ukázalo, že i ta politika je vlastně řemeslo a že se musí umět. A tohle určitě je věc, na které ta média, včetně těch, v kterých já jsem působil, mají svůj díl viny, protože tehdy nám to přišlo, že to je takový jako zdravě kritický přístup, ale ukázalo se, že to možná nebylo úplně rozumné. Já když se ještě vrátím do těch 90. let částečně, není to i odraz vlastně té doby v tom, že v těch médiích byli ti 20-letí novináři a tím pádem nějaká jejich schopnost kritické reflexe toho světa kolem nich taky má svoje limity prostě v těch 20 letech. A samozřejmě ta doba po roce 89, tak ta sama o sobě vytvářela jisté nadšení. Logicky a to nadšení je zcela pochopitelný a já jsem z té změny, která se odehrála v roce 89, nadšený i po 32 letech. Musím říct, že do dneška, když slyším modlitbu pro Martu, tak mi lehce zvlhnou oči. Byl to, myslím, kromě narození mých dvou dětí, můj nejsilnější životní zážitek, který jsem absolvoval. Ale máte samozřejmě pravdu, navíc je potřeba říct, že když je vám těch 20 nebo lehce přes 20, tak je člověk zdravý, sebevědomý, pokud se mu v té práci aspoň trochu daří, tak vlastně si vydělává dost na to, aby se nějak jako uživil, taky nemá moc velký nároky, že v těch 20 vám stačí mít někde nějaký malej nájem. A Nemá hypotéku a na to, aby mohl chodit se zbytkem redakce na pivo, to jako v pohodě vyjde, takže vlastně nemá žádný problémy. A přijde mu trošku nepochopitelný, proč si ty ostatní lidi na něco stěžují, když je přece jako svět takhle bezva. Tak to má, v tomhletom samozřejmě máte pravdu. Já si nemyslím, že by ti novináři byli úplně nekritičtí a je teda potřeba říct, že se to tehdy netýkalo jenom těch 20-letých, ale i těch, kteří byli třeba 15-20 let starší. Určitě se už v 90. letech zkoumaly různý korupční aféry a podobně. Myslím si, že ten problém ani nebyl, jak říkáte, v malý kritičnosti. Spíš si myslím, že ten problém byl v tom, že jako nedostateční schopnosti dohlídnout jako na společenský vrstvy, s kterými člověk nepřicházel do styku, což samozřejmě
postupem času, tím, jak ta sociální bublina stárnete a tím, jak přece jenom nabíráte nějakou životní zkušenost, tím, jak vaši rodiče stárnou, tak najednou vidíte ten svět trošku z jiný perspektivy, než když máme 20. Já chápu, že jako generace lidí, s kterými se potkávám třeba v žurnalistice na fakultě sociálních věd, tak jsou taky v tom věku, v kterém jsme byli tehdy my. A řekl bych, že dneska už budou empatičtější, budou mít větší rozhled, ale přesto bych řekl, že té doby těch 90. let nelituju a myslím, že se ani média té doby nemusí jako zas úplně stydět. Když na to jenom trošku navážu, myslíte si, že teď ze zpětného pohledu měla tehdejší média šanci odhalit takové ty díry v kuponové privatizaci, o kterých se teď třeba mluví, často se i Václavu Klausovi házejí tak trošku jakoby na hlavu, nebo to, co potom navazovalo s harvardskými fondy? A už se to vlastně řešilo, až když už bylo jasné, že Viktor Kožený není vlastně v republice. No, ono se to, zrovna třeba harvardské fondy se řešily ještě v době, kdy Viktor Kožený se tady občas objevoval. A o dírách v kuponové privatizaci, pokud se, jak jsem pamětník, tak mám jako trochu nevýhodu, že si některý, to pamětník je strašný slovo, ale jako, že jsem tehdy jako se tím už trochu zabýval. Oni ty díry nebyly ani tak v tom samotném systému té kuponové privatizace, pokud bychom si neřekli, že privatizace bez kapitálu je problematická. Na druhou stranu to politické rozhodnutí bylo celkem jasný, byl to rozhodnutí prostě předat část státní majetek do rukou jako občanů a s tím, že se pak bude něco dít. Ty díry většinou přišly spíš až potom. Přišly se vznikem různých investičních fondů, s nedostatečnou regulací jejich fungování a podobně. V tom samotném procesu samozřejmě asi taky nějaké chyby byly. Na druhou stranu já si nepřipadám ani po těch 27 letech, které od té doby uběhly, dostatečně kvalifikovaný na to, abych mohl říct, jako mělo se to dělat takhle. To je samozřejmě pravda, že jako po zápase je každý chytrej, ale když a to já podotýkám, že jsem nikdy nebyl žádný velký fanoušek Václava Klause, myslím, že jsem ho nikdy nevolil. Ale zase jako je potřeba říct, že to, co ty tehdejší vlády řešily, jako obrovskou změnu společenských poměrů, tak vlastně to dopadlo dobře. Tam se toho dalo zkazit jako mnohem víc, než se pokazilo. Já jsem to spíš tak myslela, že to by bylo asi jedno z těch témat, o kterých třeba dnešní média by asi psala, nebo by potom tématu minimálně skočila. Asi samozřejmě ano. Pokud by k tomu měla, pokud bychom k tomu jako novináři měli dostatečnou informační výbavu, zároveň je tak, já vím, že to bude znít, jako když fakt pradědeček automobil vzpomíná, ale je potřeba říct, že dnešní možnosti získávání informací ve srovnání s 90. lety jsou jako fakt kosmicky jinde. Nejenže neexistoval Facebook, v té době v České republice prakticky nebyl internet. Já jsem první internetový připojení viděl v roce 99 v Lidových novinách. A byla to velká výjimka, měl jsem tam jeden počítač, ke kterému jsme se chodili střídat a přes nějaký Netscape navigátor jsme tam hledali nějaké informace, kterých obecně na tom webu nebylo moc. Do roku 96 nebo 5 prakticky neexistovaly mobilní telefony. Když člověk chtěl něco zjistit, tak musel někam dojít na nějaký úřad a věřit, že tam potká toho úředníka, který ho se na to zeptá. No, takže to jako bylo trošičku jiná situace než dneska. Neexistovaly žádný databáze, kde by si člověk mohl něco najít. Neexistoval paragraf o svobodném přístupu k informací, že na základě kterého vy dneska můžete po úřadech chtít, aby vám poskytli nějaké informace. To není omluva novinářů té doby, to je jako uvedení do reality. Prostě byla to trošku jiná doba a ty šťastnější z nás, kdo měli třeba od redakce diktafon, tak to bylo jako velký vítězové, protože půlka se ještě přepisovala tiskovky v ruce téměř. A Jaroslav Spurný tady v podcastu právě říkal, jak chodil do hospody získávat informace. Takže možná ta práce byla i více kontaktní, možná i těžší, přece jen když teď tady máme všechny ty databáze, sítě komunikační a tak dále.
Záleží, já si myslím, že ten základ té práce byl vždycky stejný a bude vždycky stejný. Prostě pokud ten novinář jako první věc, kterou potřebuje, je, aby byl zvědavý a chtěl se dozvídat věci. Druhou věc, kterou potřebuje, je, aby se snažil být nestranný a aby neměl dopředu dáno, jako kdo je hodnej a kdo je zlej v tom příběhu. A zároveň se prostě počítá to, když umí komunikovat s lidmi, umí se ptát, umí se ty informace vyhodnocovat. A ano, dneska jsou možnosti mnohem lepší. Zároveň ti protihráči mají taky mnohem lepší možnosti, dovedou věci mnohem lépe skrývat, dovedou, řekněme, s různými věcmi předem mnohem lépe manipulovat. Takže neřekl bych, že to bylo těžší, bylo to prostě jiný. A vy už v nějakých jiných rozhovorech o profesi jste vlastně říkal, že podle vás ta nejlepší doba byla kolem nultých let s těmi zahraničními vlastníky českých médií, tak jak v čem byla ta doba tak svobodná, nebo byla svobodnější, vstupovali třeba méně do té práce redakční? Bylo to fajn ve dvou aspektech. Byla to doba, kdy ta média byla, nebo aspoň teda ta, v kterých já jsem pracoval, týkal se to speciálně třeba vydavatelství Mafra, který vydávalo Mladou frontu a Lidové noviny, tak byla ekonomicky silná, to znamená, že neměli žádný velký problémy s tím, když prostě jsme chtěli poslat někoho na zahraniční reportáž na druhý konec světa, tak to nebyl žádný problém. Když jsme potřebovali si vytvořit investigativní oddělení, v kterém bylo 4-5 novinářů, kteří se nevěnovali vůbec dennímu zpravodajství a jenom nějakým kauzám, nebyl to problém. Prostě samozřejmě ne, že by se tam ty peníze nekontrolovaly vůbec, ale bylo to, byly dostatečně ekonomicky silný, což byla jedna věc. A ty zahraniční vlastníky, nebo alespoň ty, s kterými já jsem přicházel do styku, primárně zajímaly ekonomické výsledky. Maximálně třeba tak zajímalo, když jsme chtěli změnit, já nevím, layout novin nebo podobu něčeho, ale nestarali se o jednotlivý nějaký kauzy, případy, což vyplývalo z toho, že tu neměli jiný zájmy, než právě ten vydavatelsko-obchodní, což v tomhle směru jako z pohledu redakce nebo z pohledu člověka, který řídil nebo spoluřídil nějakou redakci, to bylo jako ideální, protože jste věděli, že můžete, že vás jako není na vás ekonomický tlak a není na vás ani tlak ze strany vydavatele. Samozřejmě, pokud bychom to dělali blbě, tak by nás pak vyměnil, to je jasný. Ale jako v tomhle směru ta doba byla svobodná. Samozřejmě, tím, že třeba zrovna Mafra patřila jako německé firmě, tak to sebou obnášelo jistý, jako řekl bych, přebujelé výkaznictví, což je pro takové... Ordnung. Desítky různých tabulek na všechno možný, bez kterých si myslím, že bez části by se ta firma asi obešla docela dobře. My jsme tomu někdy z legrace v redakci říkali, že pracujeme na ministerstvu pro vydávání denního tisku, ale jako jsem tomu rozsáhlosti toho aparátu kolem, ale z pohledu té samotné redakční práce to byla jako fajn doba. A je logický, že když potom přešla podstatná část médií do rukou vlastníků, kteří mají spoustu jiných zájmů a řekl bych, že provoz médií je pro ně jenom pokračování biznesu jinými prostředky, tak se to prostě logicky muselo změnit. Tam narážíte vlastně ale zejména na to vlastnictví přicházející od nás z Česka. Ano, ano, myslím s tím, když vlastně postupně první vlastně byly Hospodářské noviny, který vydavatelství Handelsblatt prodalo Zdeňku Bakalovi. Tehdy byl ještě Zdeněk Bakala považován za hodného oligarchu, že, protože podporoval knihovnu Václava Havla a byl to takový jako sluníčkář. Pak se později ukázalo, že to není úplně neproblematický sluníčkář. A pak přišla taková série, která začala Andrejem Babišem, následně Danielem Křetínským, skupinou Penta a vlastně úplně na konci i skupinou PPF a nástupem do Novy, byť teda je potřeba říct, že zatím se na obsahu Novy jako vlastnictví PPF aspoň z mýho pohledu nějak moc neodráželo. Tak minimálně u toho tisku, který jsem měl vždycky logicky nejblíž, tak to byla prostě změna. Jestli máte vydavatele v Düsseldorfu, anebo jestli máte vydavatele na ministerstvu financí v křesle ministra, to je celkem rozdíl. Ale taky se stávaly situace, kdy i ti němečtí vlastníci zasahovali do toho obsahu, je to tak bylo i aféra s tím Karlovarským festivalem. Já jsem zažil
dvakrát, že se vydavatel německý jako zajímal o obsah. Jednou to bylo, řekněme, v negativním slova smyslu, což byla právě aféra s Karlovarským festivalem, což měl jako mimořádně legrační pro mě průběh, protože jsem to shodou okolností byl já, kdo ten typ přivezl tehdy, že jsem tam byl na Karlovarském festivalu a přišlo mi divný, že tam je takových politiků a zajímalo by mě, říkal jsem, tak bychom se mohli podívat, kdy jim to platí. A pak shodou okolností v den, kdy ten článek byl připravený k vydání, tak tam byl ten německý vydavatel na návštěvě téhož festivalu a pak teda jako do toho zasáhnul aby se to ten den nevydávalo, myslím, že jsme to nakonec vydali asi o 3 dny později ten text, nechytejte mi tak přesně za slovo, jestli to byly 2 nebo 3 dny, ale nějak takhle. A celkem pochopitelně to v té redakci vzbudilo jako vzbouření, tak to byl ten negativní zásah, a pak jsem zažil jeden jako z mýho pohledu hvězdnou hodinu téhož vydavatele, asi kolik, 8 let později, kdy jsme se zabývali kauzou Škody Plzeň a Martina Romana, tehdejšího šéfa ČEZu, který přes právníky posílal jak nám do redakce, tak do Německa, různý takový jako, co všechno udělají za kroky, pokud to vydáme. Tehdy mi toho Německa, můj německý vydavatel volal a ptal se, jestli jsme si jistí tím, co máme přichystaný. Já jsem říkal, že ano. On se ptal, jestli jsme to probírali s našimi právníkama. Já jsem říkal, že ano. A pak mi říkal, tak dělejte, co uznáte za nejlepší. A takhle podle mě má ten vydavatel fungovat, nebo pokud má důvěru k té své redakci. A myslím, že se v tom odrážel i jako třeba těch 8 let té zkušenosti, kterou i ten vydavatel s tím nabral, v tomhletom těch 2 momentech jako byly znát. Jak často jste musel konzultovat v pozici šéfredaktora Mladé fronty dnes takhle s právníky? Protože Mladá fronta v té době toho investigativního boomu vlastně měla na svém kontě poměrně velké kauzy. Kolem Františka Mrázka, spis vlastně Krakatice, odposlechy Pavla Béma a Romana Janouška. Ty kauzy byly poměrně velký. Co vy jako šéfredaktor, když se něco takového má vydat, co všechno vlastně řešíte? No v takovémhle případě vy musíte jako... No to je docela dlouhý, tak já to zkusím říct stručně, aby jsme úplně jako posluchače úplně nezničili. Tak jako první věc je samozřejmě, že když máte nějaký tip, tak se musíte s těmi konkrétními autory domluvit, jakým způsobem budete postupovat, co všechno potřebujete zjistit, co potřebujete ověřit. Zároveň zkoumáte nejen tu samotnou informaci, ale zkoumáte i zdroj té informace, jak jste k ní přišli. Pokud, abyste si byli jistí, že vás třeba někdo nepoužije jako z nějakého důvodu. V těch případech, o kterých jste zmiňovali, jsou ty zdroje byly jako různý, dokonce to bylo často i náhoda, jako, ale a tak už to prostě chodí. Ale vy musíte vždycky prozkoumat jako všechno možný. Pak, pokud máte tohleto za sebou, což může zabrat klidně i týdny, někdy dokonce měsíce, a už se chystáte k té jako finální fázi toho publikování, protože předtím jich je spousta, že musíte konfrontovat i zúčastnění a podobně, tak role šéfredaktora by měla být v tom, že hraje jakoby jakýsi ďáblová advokáta a vlastně snaží se tu verzi, kterou se chystá ta jeho redakce publikovat, vše možně jako rozvrtávat. A vlastně staví se do té role jakoby toho v uvozovkách syčáka, neberte mě za slovo, ale jako toho popisovaného a hledá, jestli tam jako nemůže mít on pravdu, jestli to prostě nebylo jinak. A pak samozřejmě musíte, nebo nemusíte, ale my jsme to tehdy měli jako ve zvyku, to vydavatelství mělo 2 vlastní právníky a vlastně pokaždý, když se jednalo o nějakou jako opravdu větší kauzu, tak jsme to mimo jiné konzultovali s jedním z nich, protože si prostě chcete být jistí, že neuděláte nějakou chybu, byť třeba jako neúmyslně. A je pravda, že ti právníci podobně jak si taky zvykali, ze začátku byli nebo jako úzkostlivější a pak přece jenom už jako taky nabírali nějakou zkušenost, ale vždycky to bylo velmi užitečné si s nimi o tom popovídat. Jak intenzivně jste třeba do tady těchto rozhovorů šel? Vybíral jste si třeba ty kauzy, ať už teda Františka Mrázka a podobně, o které se budete takto intenzivně zajímat, a nebo jste, řekněme, šel touto cestou skoro do všeho, co se psalo? No tak my jsme se samozřejmě,
byla to velká redakce, to znamená, měl spoustu skvělých autorů, kteří nosili spoustu skvělých případů a kauz. Jak jsem říkal, měli jsme tam investigativní oddělení, v kterém byli podle mě možná nejlepší píšící investigativní novináři, který byl v té době vůbec jako k mání. Takže to nebylo tak, že jako já bych si to vybíral. Já jsem tam byl v té roli, že kolegové přišli s nějakou zajímavou informací a spíš jsme se spolu bavili, jak to udělat co nejlíp, jak to co nejlíp naplánovat, jak to co nejlíp zjistit. Vždycky... Ne, samozřejmě, ale to, já to vnímám spíš tak, že to zapojení toho šéfredaktora u určité kauzy bude asi intenzivnější, protože třeba je to větší problém a tím pádem se o to víc zajímá. U některých jiných kauz to bude jenom taková ta informativní úroveň. Prostě... U všeho, co jsme, co já jsem osobně považoval za velkou věc, tak protože mě to zajímá, vždycky mě takovéhle věci zajímaly a řekl bych, že asi kolegové ve mně měli i celkem důvěru, tak jsem se do toho zapojoval poměrně hodně, myslím, v té konzultační roli, protože tohle je vlastně to, co já jsem považoval na té práci vždycky za nejzajímavější a hlavně taky si chcete být jistý, jo, když vy máte nějakou zodpovědnost za ty noviny, za tu redakci, pro časopis to samozřejmě dneska platí taky, a nemůžete vydat, nebo já bych nedokázal jít usnout s tím, že vydáváme něco, co je jako důležitý a já přitom o tom nevím úplně každý detail, protože bych si připadal jako nejistý a možná, že nejsem dostatečně, jako se nedokážu dostatečně povznést nad věci, ale to by mě úplně zničilo. Tak bych měl z toho žaludeční vředy a vůbec bych to nemohl jako přežít. Vy tady pokukujete směrem k těm titulním stranám, tak přece jen zmiňoval jste to, byl to silný tým, byly to kauzy, po kterých jako končili politici, pak se tím večer otvíraly zprávy tím, co vy jste ráno vydali, tak když to teď takhle se jako prolistujete, jak to na vás působí? Co si vybavíte? Teda nějaký bezesný noci, nebo ten stres před tou závěrkou, nebo po ní naopak, jaké budou reakce? To vlastně ani ne, tak jednak... Děkuju za upomínkový předmět. Já si noviny neschovávám, mám jako jediná výjimka, kterou mám doma schovanou, jsou noviny z týdne, kdy zemřel Václav Havel, a pak noviny z 12. září 2001. Jinak takovýhle, to hezký se na to koukat, tady na typu tajné hovory Pavla Béma a Mrázka s Langrem a podobně, ale to jsem se neschovával a už to asi ani nezačnu. No, nebyly to jako bezesný noci, to zase ne. Spíš, jako pokud člověk věděl, že jsme to udělali jako správně a dali jsme tomu, co jsme dát měli, tak spíš to bylo jako zajímavé očekávání, co se bude dít dál. A samozřejmě tak z mnoha tady těmi aktéry, kteří tady na těch titulních stránkách těch novin byli, tak pak, to pak jako, jsme to pak samozřejmě řešili a někteří z nich dokázali být jako velmi intenzivní, když jsem tady narazil na jméno bývalého ministra Ivana Langera, tak s ním dokázali být ty hovory třeba hodinové nebo dvouhodinové, kdy on se mi snažil vysvětlit, že jsme sičáci a já jsem se mu snažil vysvětlit, že to tak jako opravdu není. Takže jo, ano, tohle byla taky samozřejmě práce šéfredaktora s tím, že jako, musíte komunikovat s těmi politiky i s těmi, o kterých píšete. A to je další důvod, proč to musíte udělat pořádně, protože vy víte, že když tohle vydáte, tak je velmi pravděpodobný, že budete jako konfrontováni s tím, o kom píšete. Víte, že Praha je celkem malá, nebo Česká republika je celkem malá a máte 90% pravděpodobnost, že ty lidi, o kterých píšete v novinách, taky někdy potkáte. A vy si musíte být, nebo já to potřebuju, abych se byl jistý tím, že se jim můžu podívat do očí a říct jim, no ale já jako si stojím za tím, co jsme vydali. A samozřejmě pokud se vám stane, že uděláte chybu, což se naštěstí nestávalo často, ale vždycky může se to stát, tak pak je zase fér se nevymlouvat a prostě tu chybu přiznat a omluvit se, protože jako není nic horšího než trapné zatloukání. Ozývali se často takhle aktéři některých těch kauz? Ozývali se jako každou chvíli. A to kdyby jenom aktéři jako velkých kauz, jako různí politici se ozývali
velmi často, myslím, že velmi intenzivní v tom uměli být třeba Jiří Paroubek a Mirek Topolánek oba ve svých nejlepších dobách. Skoro nevím, kdo z nich byl jako úpornější, ale uměli to oba dobře. Já se nevybavuju asi v té době, kdy jsem pracoval v novinách, žádného premiéra, který by se jako nevozýval a občas si nestěžoval. Měli na to různé metody a mě vlastně většinou byli příjemnější ti, kteří jako volali a stěžovali se rovnou, než třeba jeden náš bývalý ministerský předseda, který vždycky napsal jako dlouhý stěžující se dopis akcionářům do Německa, který mi ho pak poslali a s tím, že mě jako platí za to, aby to šel s panem premiérem vyřídit. On se mi pak omluvil, že teda mi to měl dát na vědomí a když a za 3 měsíce ho tam poslal znova a zase mi to zapomněl dát na vědomí, tak musím říct, že já jsem jako považoval za vlastně lepší, když se na mě pokoušel někdo vřískat a vy se na to pak časem zvyknete a na co vás to jako nevykolejí. No tak jako, když víte, že máte pravdu, tak je to vlastně docela snadná pozice. Zmiňoval jste Jiřího Paroubka, vy jste měli i jeden den bez Paroubka, je to tak, když nějak se pustil do vaší kolegyně a tehdy ten vztah médií a politiků byl asi opravdu jiný, protože on se vlastně omluvil a sám jako chtěl být znovu v těch novinách. Je to tak? No samozřejmě, ta doba byla jiná, jenom ano, řekla jste to správně, on byl tehdy jako sprostej na jednu naší redaktorku, což mně přišlo, že se jako nemá tolerovat. Mm-hmm. Takže jsme se rozhodli, že uděláme den bez Paroubka. Napsal jsem tam takový sloupek, kde jsem napsal, že v tomhle vydání nebude ani jednou zmíněný. Bylo to asi 3 nebo měsíc před volbama zhruba, takže proto mu to vadilo. A myslím, že jsem tam i psal, že dokud se neomluví, tak ho nebudeme zmiňovat vůbec. Už to přesně nepamatuju. Nakonec se to přimělo k omluvě. Bylo to samozřejmě způsobeno jednak tím, že přece jenom tehdy náklad a dosah Mladé fronty byl, řekl bych, násobně větší než je dneska. To za prvé. Za druhé, bylo to v době, kdy se sotva tady rozjížděl Facebook, jestli už vůbec existoval, to už ani nevím, ale rozhodně neměli politici jako žádný přímý kanály na komunikaci se svými voliči, takže ta média potřebovali. A když jste byl pretendent na roli premiéra a chtěl jste získat přes 30% voličských hlasů, tak jste si vlastně nemohl dovolit nebejt v novinách, který měli náklad 300 tisíc a čtenost přes 1 000 000 čtenářů denně. Takže v tomhle směru samozřejmě ta pozice těch médií byla silnější a obávám se, že do téhle pozice už se to nikdy nevrátí. A já si zrovna myslím, že ten den bez Paroubka byl správný a výchovný, protože jednak si myslím, že se obecně lidi nemají k sobě chovat jak sprostějáci a už vůbec se tak nemají chovat starší muži k mladším ženám teda. Co se týče vůbec té politiky, napadá mě i otázka jakoby jisté stranickosti novin. Mluví se o tom od těch 90. let. Vy jste to i říkal, že vlastně v těch 90. letech nejdřív všichni adorovali Václava Klause, tak jistá kritičnost se začala objevovat až později. Byla ta média opravdu, řekněme, úplně neutrální v těch 0. letech? Vždycky se vědělo o tom, že Deník Právo je spíše levicový, Halo noviny, že jsou vlastně komunistické, ale ten ostatní tisk se vlastně vyvíjel, řekněme, v té neutrální podobě, na rozdíl od zahraničí, kde třeba přiznal svoji ryze konzervativní nebo naopak ryze liberální cestu. Ona samozřejmě, ta média, myslím si, že nebyla neutrální, nebo ta média se snažila být neutrální ve zpravodajství a víceméně se jim to dařilo, pak se můžeme dostat k příkladu, kdy se to jako nepodařilo vůbec, což byla třeba prezidentská volba první, ale v tom běžném zpravodajství se to víceméně dařilo. Samozřejmě, já jsem zažil milionkrát, že mi vyčítali různí představitelé a příznivci ODS, že je Mladá fronta jako pro socdemácká, obráceně různí lidi ze sociální demokracie, že je to pro ODSácký a takový a makový. Ostatně myslím si, že teď budeme svědky jako zajímavého jevu, kdy nastupující nová vláda, která si jistě myslí, že
k ní spousta médií bude jako vstřícná, protože byli kritický k Andreji Babišovi, tak budou strašně překvapený, až oni budou kriticky referovat a budou mít pocit, jako, že se stříjí na pokrokovou frontu z boku a budou se cítit dotčeně. A ta média, pokud budou fungovat dobře, tak jim budou jako oprávněně říkat, ale když jste byli v opozici, tak je pochopitelný, že jsme se zajímali o ty, kdo drželi moc a teď držíte moc vy, tak se budeme zajímat o vás a o vaše problémy, chyby a přešlapy a případně nějaký jako defraudace a podobně. A to je, myslím, jako, to je 20 let stejný a skoro bych se jako... Skoro se musí člověk usmívat nad tím, že jsou pokaždý tak strašně překvapený, jak to, že najednou kritizujete nás, když předtím jste kritizovali je. No, a nechápou, že to není úplně klubová záležitost. Ale když jsem říkal, že média nebyla úplně nestranná, tak to se samozřejmě týkalo komentářů. Ta média většinou měla nějaký profil. Vlastně v Česku větší část měla, řekněme, takový jako středopravicový názorový profil. Ale v tom zpravodajství se víceméně úspěšně snažili být neutrální a řekl bych, že se to jako docela dařilo. Myslíte, že třeba po tom roce 2013, že se to začalo trošičku lámat, že tady už se trošku začínají média dělit na ta, řekněme, babišovská a antibabišovská, už vznikají různé alternativní proudy, které se vysloveně otevřeně hlásí k určitým názorovým skupinám? Je to samozřejmě tím, že se ta situace změnila, že, vemte si, že to, o čem jsme se bavili, že ta éra těch německých vydavatelů byla mimo jiné taky typická tím, že ti němečtí vydavatelé, nebo cizí, ať už švýcarští v případě třeba Blesku a firmy Ringier, tak nebyli jako přímí hráči na tom trhu a tady jsme došli do situace, kdy vlastně najednou poměrně velká část médií buď patřila člověku, který jako přímo v té politice je, anebo patří firmám nebo lidem, kteří s tou politickou garniturou mají nutně nějaký styky a mají se státem nějaký obchody a podobně. Takže díky tomu se samozřejmě ty názory jako víc vyhranily. Mně teda přijde hrozně legrační, když se občas stává, že třeba Andrej Babiš a Miloš Zeman jako vždycky se staví, že jsou proti mediálnímu mainstreamu. A to mě přišlo úplně komický, že dva chlapíci, z nich jeden ty média jako část podstatnou přímo vlastní a ještě s ostatníma spolupracuje a druhý má na své straně minimálně jako celkem výrazně jednu z dvou velkých komerčních televizí, který se najednou tváří, jak jsou proti mediálnímu mainstreamu, který představují, nevím, asi Hospodářsky s respektem, tak to mi přišlo komický, nebo že bojovali proti elitám, dva nejmocnější chlapíci v zemi, to bylo podobně legrační, ale máte pravdu, je to ta jako daleko víc se ta mediální scéna roztříštila a asi se i v některých nebo názorově vyhranila a vlastně já nevím, jestli to je špatně, no tak možná, že si řekl, že to trošku i odpovídá tomu, že i ta společnost se přece jenom jako daleko víc jako rozhýbala a polarizovala. A každý si žije v té své sociální bublině a pak si čte tedy i ty servery třeba, které odpovídají jejich to názorové orientaci. To si myslím, že je trošku riziko, protože jedna z výhod doby, kdy byly jako silný deníky a byly takovým jako základním zdrojem informací, nebo řekněme ještě teda s televizníma zprávama v 7:30 večer nebo 7:00, tak bylo to, že jsme měli nějakou společnou agendu. Takže ta společnost, když se o něčem psalo, já nevím, na titulních stranách tří nejvýznamnějších novin a večer to byla hlavní zpráva v televizi, tak bylo velmi pravděpodobné, že třeba polovina populace se k ní dostala stejná informace. A to je jedno, že jsme na ní měli různý názor, ale minimálně jsme jako se pohybovali jako na stejný úrovni nějaký a mohli jsme se aspoň štěkat na té stejné úrovni. Zatímco dnes si myslím, že těch prvků, těch informací, které bychom sdíleli společně, je daleko míň. Ty informace sdílí daleko menší množství lidí, nebo dostalo se ke stejným. A pak v tom může být část příčiny v tom, že se mezi sebou nedokážeme domluvit, protože my ani vlastně nevycházíme ze stejné základny. A my se
myslím, často úplně míjíme, tak to je pak těžký, ne? Tak když se snaží, jak říkávala moje babička, domluvit hluchý se slepejma, no to je komplikovaný. No to možná souvisí i s tím, jak politici čím dál tím víc útočí na média a novináře. Je tohle něco, co se proměnilo v tom vztahu? Já bych řekl, že ne. Jako jestli je něco jako konstanta posledních 25 let, tak v tomhle tom se to jako fakt nezměnilo ani trochu. Já si pamatuju, když jsem přišel na svou asi druhou vládní tiskovku, dostal jsem z redakci za úkol se na něco zeptat pana premiéra Klause, tak jsem ze sebe vykoktal nějakou otázku a on použil svůj fintu, kterou udělal, ale úplně na každýho. A vy jste kdo? A z kterých mluvím? A ukázal vám, že jste takhle mrňavý pitomeček, který jsem vůbec nemá co otravovat. Ty útoky byly vždycky, řekl bych, že se nijak zvlášť jako ta úroveň neliší. Mně třeba přijde, že na to, a teda už tak takové jako kriticky do vlastních řad, jak se dříve říkalo za socialismu. Mně přijde, že na to občas ty novináři jako zbytečně skáčou. Já když vidím, tak jako, nebo když se čtu o různých útocích třeba pana prezidenta na média, zaprvé jsou furt stejný. Popravdě řečeno, a teď samozřejmě nemluvím o poslední době, kdy mu není dobře, ale jako, mě by bavilo, kdyby aspoň dokázal být originální a vymyslet nějaké jako něco novýho. Ale to že jako furt těch novinářů jako prostě nadává. Popravdě řečeno, kdybych ještě měl na starosti nějaký zpravodajství, tak o tomhle bych asi vůbec nepsal, protože mi to nepřišlo jako ničím zajímavý. Jako, tak co, no, tak zase přišel a zase nadával, no a co má bejt. A přijde mi, že to, že na to ti novináři nebo tam média reagují, tak vlastně jsou jako pejsek, který skáče na buřta a ten Zeman dobře ví, nebo další podobní, že když jim toho buřta předhodí, tak oni zase jako zahafají. A vlastně se tím baví. A myslím si, že kdyby ta média, ti novináři dokázali být trošku velkorysejší a říct si, no tak si jako plácej, tak by to tedy politiky jako přestalo bavit, protože by nevěděli tu odezvu. Tak to je normální, že? Tak když hrajete divadlo, tak chcete, aby publikum reagovalo. A když publikum je netečný, tak budete muset vymyslet jiný kus. Kdybyste byl v pozici šéfredaktora třeba deníku teď, tak kdyby vám něco z domácí redakce takového nabídli, tak byste to neschválil. Já jsem nikdy nebyl člověk, který by něco schvaloval. No nebo nepodpořil, tak možná jsem použila špatné slovo. Spíš bych říkal, hejte, pojďme se na to vykašlet, dokud to nebude jako něčím mimořádný, aby jsme po 20. psali, že prezident řekl, že jsou novináři blbci, no tak OK, tak zaprvé má trošku pravdu, že každý z nás je trošku blbec a za druhý to fakt není, je zbytečný se tím zabývat. Jak vnímáte i takovou tu ochotu některých politiků do některých médií chodit a do jiných médií naopak nechodit? Myslím si, že to je nedostatek odvahy a že by se to takhle mělo jako správně pojmenovat. Samozřejmě je správný, aby speciálně velký média zvali vše politiky jako ty zodpovědný k rozhovorům. A pokud ten politik odmítne přijít, tak si myslím, že je dobrý to jako dát na vědomí. Ano, pozvali jsme premiéra, aby nám v předvolební kampani nebo někdy přišel vysvětlit nějaký kroky vlády, premiér odmítl přijít. A já si myslím, že pokud je ten politik zodpovědný a odvážný a váží si svých občanů, tak by měl prostřednictvím takových rozhovorů jim skládat účty. A ten, kdo to nedělá, tak si myslím, že mu prostě chybí odvaha se přihlásit ke svým činům. Myslíte i třeba prezidenta, protože ten, myslím, taky vlastně ta plejáda rozhovorů, které poskytuje, je řekněme na stejných kanálech, stejných stanicích. Já si myslím, že samozřejmě dá se předpokládat, že prezident nebude, ani by neměl poskytovat rozhovor každý týden. To jako pak není prezident, ale tiskový mluvčí. Sam prezident by měl mít v mých očích takovou jako roli, že poskytuje rozhovor jenom jednou za čas, když chce říct něco podstatného. Samozřejmě asi by bylo jako prezident, který by byl podle mého gusta, tak by jednou za čas přišel na rozhovor do České televize, jednou za čas na Novu, jednou za čas by dal rozhovor největším novinám, jednou za čas druhým největším novinám, jednou za čas Českému rozhlasu. Já si pochopitelný, že nebude chodit jako do podkrkonožských rozhledů, to při vší úctě, ale a to, když to nedělá, no tak jako
je to škoda. A zároveň si myslím, že prezident, jak říkám, by měl dávat rozhovory jenom tehdy, když jako má co silného sdělit, což není úplně, nebyl úplně vždycky případ našeho třeba posledního prezidenta. Vy s tím máte vlastně taky jistou zkušenost, protože jste psal komentář, proč ho nevolit, je to tak, při té první, myslím, přímé volbě, a on pak vyhrožoval tím, že už vám nebude dávat rozhovory nebo něco podobného. To byl takový hezký příběh. Mně tehdy, když než byla první prezidentská přímá volba, tak mi volal nějaký člověk, který se představil jako Vráťa. Posledně jsem zjistil, že to je Vratislav Minář. Šli jsme spolu dokonce na oběd, jako prostě věděl, že jako zástupce, že jedno z dvou hlavních kandidátů. A on mě tehdy jako přemlouval, jestli bychom jako nepodpořili jako Mladá fronta Miloše Zemana. Já jsem mu říkal, že to asi neuděláme, ale že ať se nechá překvapit, že teda jako určitě nějaký komentář k volbám vydáme. A zároveň jsme měli, tak jako to bylo u těch voleb předcházejících, s těmi hlavními kandidáty domluveno, že hned v neděli po volbách dají rozhovor jako vítěz dá rozhovor největším novinám v zemi, což se předtím odehrávalo, jako když byl zvolený Václav Klaus předtím dvakrát, tak to pokaždý tak bylo. Vlastně v pondělním vydání vyšel rozhovor s novým prezidentem. Takže jsme to měli domluvený jak s Milošem Zemanem, tak s Karlem Schwarzenbergem, že to bude vlastně v neděli dopoledne. My jsme pak v den voleb vydali komentář, kde já jsem napsal, jaký jsou moje osobní důvody, proč nebudu volit Miloše Zemana. Musím říct, že i po, já nevím, kolika letech to je, tak bych řekl, že minimálně 5 z těch 6 důvodů stále platí. Já bych ho taky asi pořád nevolil. A reakce byla taková, že teda prezident tady v rozhovoru s panem Moravcem říkal, že jsem pitomec po volbách, nebo respektive říkal, že šéfredaktoři Mladý fronty a Lidových novin, že jsou amatérský, neschopní amatéři nebo něco takového. Což samozřejmě, já netvrdím, že neměl pravdu, ale jako, říkal to. A k tomu domluvenému rozhovoru nikdy nedošlo. A myslím, že pak ještě dlouhý měsíce, no minimálně do té doby, dokud já jsem v Mladý frontě byl, což bylo ještě asi 3/4 roku po té prezidentské volbě, tak žádný rozhovor nikdy Mladý frontě nedal, protože tohle jí nemohl odpustit. Přímé takhle vlastně konflikty s politiky máte za sebou, nebo máte jich za sebou víc, dejme tomu třeba i rok 2013 a ten odkup Mladé fronty. Vy jste se pak taky s Andrejem Babišem potkali, to tak on vás přemlouval. Tam se asi nedá říct, že by se jednalo o konflikt s politikem. To bylo tak, že ve chvíli, kdy jsem se dozvěděl, že naši němečtí vlastníci prodali vydavatelství Andreji Babišovi, tak jsem řekl, že bych s nimi se chtěl domluvit na ukončení mý smlouvy. Oni to samozřejmě museli nahlásit novýmu majiteli, že si koupil noviny bez šéfredaktora. On mi někdy o půlnoci psal, že slyšel, že jsem jako naštvaný a že chci odejít. Já jsem mu odepisoval, že to slyšel jako dobře a že to je pravda. Tak jsem mě požádal, jestli se můžeme ten druhý den ráno sejít, takže jsme se sešli. Byla to krásná hodinová schůzka, kde asi 55 minut z té hodiny mluvil Andrej Babiš a 5 minut já, což člověk dovede představit. Mělo to jako téměř psychedelický rozměry, protože mi tam říkal, mluvil 8:55, jaký dělají dobrý jogurtíky a chemička a všechno a do toho mě ujišťoval, že to bude stejný jak za Němců a já jsem se mu snažil vysvětlit, že to nebude stejný jak za Němců, že prostě i kdyby byl anděl, tak prostě když má 200 firem a jednu politickou stranu, tak to není jako stejný. Pak to měl ještě asi 3 nebo 4 pokračování. Pak teda Andrej Babiš pochopil, že to fakt jako společně nepůjde, nebo že tam nebudu určitě. A tak říkal, ať si to podpíšu ještě s Němcami, než skončili, tak jsem si to podpísal s Němcami a zhruba 14 dní potom, co Úřad pro hospodářskou soutěž jako definitivně posvětil to předání, tak jsem si zbalil svý 2 bedničky z kanceláře a odjel výtahem do garáže. Mm-hmm. Jaká byla nálada v redakci tehdy? Jako když se to oznámilo, že... Mm-hmm. A i v těch bezprostředních dnech potom. No, když se to... To bylo jako zajímavé. Já jsem říkal, když jsem se to dozvěděl, tak jsem tomu svýmu šéfovi, německému předsedovi představenstva, říkal, že bych ještě předtím, než se to oznámit nějakým jako tam vedení toho podniku, takže bych to chtěl jít říct jako minimálně svým zástupcům. A tak to jsem jim řekl, pak teda byla nějaký to schůzka toho vedení a v jejím průběhu
přišel potom vydavatelství jako informační mail jako s touhletou novinou. A jsem pak přišel do redakce a tam to vypadalo jako ve strašnickém krematoriu. Bylo úplně ticho. Ale úplný. Jako v redakci, kde se dělal třeba 80 lidí v newsroomu, kde byl normálně rachot jak blázen, tak tam to fakt vypadalo, jak kdyby byli na pohřbu prezidenta. A pak teda, jestli se to dobře pamatuju, tak ten večer se myslím skoro celá ta redakce potkala nebo v jedný nebo v jako různých hospodách. A byl to jeden z nejsmutnějších večírků, který jsem kdy v životě absolvoval. A já ještě tam musím jako říct, že kromě těch svých blízkých spolupracovníků, já jsem to vlastně v té redakci neřekl, že tam nebudu, oni to věděli od začátku, protože jsem měl pocit, že jako by spousta lidí to mohla cítit jako nátlak, když teda on odchází, tak já bych měl taky a to jsem nechtěl, já jsem si říkal, že je jako lepší, že se každý rozhodne po svém. A zároveň jsem taky nevěděl, že jim nedokážu říct jako žádnou jinou alternativu. Jako, že bych řekl, tak bezva, tak se sbíráme a tady jdeme někam. A mohu říct, tak jdeme na tramvaj. No. A takže ta nálada byla samozřejmě odpovídající tomu, že to byl jako, aspoň na začátku to byl šok. A každý si ho zpracoval nějakým jiným způsobem a někteří kolegové tehdejší tam působí dodnes a tak evidentně si ho zpracovali jako jinak než jiný, který tam nepůsobí. No. No, jaké dva tábory, že by vznikly? Kterým to nevadí, řekněme, to, a těch, to si nemyslím, to ale co je teda pro mě zajímavá věc, když já jsem z těch novin odešel, což bylo někdy na podzim 2013, tak ještě potom nějaký třeba jako rok jsme se jako tu a tam jednou za čas v tomhle tom jako původním složení potkali někde v hospodě. A bylo to vlastně docela jako fajn. A to se pak najednou jako rozpadlo úplně. A měl jsem pocit, že vlastně jakoby najednou tam jako zmizela ta potřeba se vidět. Teď teda bohužel musím říct, bohužel ne, protože jsme se potkali, bohužel, protože to bylo vinou úmrtí jedné naší někdejší kolegyně, tak jsme se vlastně s velkou částí té redakce viděli před měsícem a já doufám, že příště, že se ještě někdy potkáme a že to bude za trošku lepších okolností, než jako, že si předtím budeme rozesílat parte. Přece jen chvilku jste tam ještě byl, vedl jste chvilku ten tým, tak pozoroval jste tam nějaké změny v té práci ve vedení toho celého vydavatelství? No, tak zaprvé ve vedení celého vydavatelství samozřejmě jsem pozoroval to, že tam taky byli kolegové, kteří věděli, že chtějí jít pryč a byli tam naopak kolegové, kteří jsem v tom jako top managementu Team Afry, který naopak chtěli zůstat tam s tím Agrofertem, tak tam bylo vidět, že řekl bych, jak to říct kulantně, jistá příchylnost k novým majitelům a já samozřejmě sebekriticky musím jako říct, že moje motivace od doby, kdy jsem věděl, že to jako koupí nový majitel, že já tam nechci být, když jsem si říkal, že se obávám, že to jako nedopadne s těma novinama dobře, tak samozřejmě nebyla stejná jako ty dlouhý roky předtím, jako když víte, že jako si tak pomalu balíte, tak už jako tomu nedáte prostě 110% energie. Snažil jsem se, aby to bylo 95, ale a myslím, že to se povedlo, ale 110 to fakt nebylo. Po tolika letech v tom deníku i ve vedení toho deníku bylo to těžké odejít, zavřít a zkusit něco nového, vlastně úplně nové médium. No to jako bylo, no. Zaprvé samozřejmě nevíte, jestli se vám to povede, to jako nemůžete dopředu vůbec vědět. Já jsem se to první, nejdřív musel doma odsouhlasit s manželkou, že? Protože mimo jiné taky na to padla podstatná část našich rodinných úspor tady na tuto operaci. A kromě toho, že jsem si na to ještě musel jako půjčit a podobně, tak nebylo to úplně jednoduchý. Na druhou stranu, tak jako co jiného jsem měl dělat? Když jsem řekl, že nechci jako pracovat pro nějakého oligarchu, tak těžko můžu jít pracovat k jinému.
to by působilo divně. Na to, abych šel učit na tu střední školu, jak jsme se o tom bavili, to, jako, ta možnost tam byla. Jako, opravdu to jsem ocenil, že mi paní ředitelka Gimplu, na který jsem chodil, jsme se o tom jako trochu v žertu bavili, tak říká, jako k nám můžeš přijít a občanku u nás asi učit můžeš. Tak jsem věděl, fakt byste to udělal? Tak asi, kdyby, jako přece jak neseděl doma, ne? Tak bych asi by to lepší dělat než nic. Ne, ale já jsem tomu věřil, že to nějak půjde a změna to byla. Na druhou stranu ten důvod byl jako tak jednoznačný, že to vlastně nebylo těžký rozhodování. No. Tak jako bylo vlastně hotovo během asi 10 minut od té doby, co jsem se dozvěděl, že je to vydavatelství prodaný, než jsem říkal, že teda tam chci skončit, tak to je celkem jako jednoduchý. A proč právě ten měsíčník, bylo to něco, po čem byla v tu chvíli poptávka na českém trhu? Možná pro něco s dlouhými kvalitními texty, fotografiemi? Na kvalitním papíře? Tak. No, my jsme o tom uvažovali dvěma směry. Jednak jsme si říkali, když se že v těch médiích probíhal už od ekonomické krize v roce 2009 úsporný proces, že ty redakce se zmenšovaly, a což samozřejmě logicky se musí nějak projevovat, zmenšovat se rozsahy těch novin třeba, musí se to nějak projevovat na kvalitě toho obsahu, jako zákonitě. Kdyby, pokud tam předtím nepracovali jenom samý Lemplové, tak to musí být někde vidět. A já jsem si říkal, tak přece se může stát u médií něco podobného jako u potravin. Tam se tak dlouho jako šetřilo na té kvalitě, až vznikly farmářské trhy a část, ne velká, ale nějaká část populace je ochotná utrácet peníze za něco, co je jako co si myslí, že je lepší, nebo cítí to jako lepší. Já jsem si říkal, tak to by vlastně mohlo u toho čtení novinářského fungovat podobně. A druhý důvod byl, že tak nám to nějak vycházelo jako ekonomicky, protože kdybychom měli dělat týdeník, tak na to potřebujete třeba 3x nebo 4x větší redakce a já jsem si byl jistý, že 3x nebo 4x větší příjmy třeba z inzerce nebo od čtenářů jako rozhodně mít nebudem. Takže se to jako sešlo jedno s druhým. Navíc žádný měsíčník tohoto typu v té době neexistoval. Vlastně do dneška asi neexistuje takový nějaký, jako, který by byl jako přímá naše konkurence. No tak jsme si řekli, tak to zkusíme. No. Jako zkusíme to udělat tak, aby to nebyla ostuda, když se to nepovede, tak ostuda už to asi nebude a já pevně věřím tomu, že se to povede nakonec. Vycházel i ten print ekonomicky vlastně daleko líp, než když byste třeba uvažovali o webové formě? No jednoznačně. Já vím, že tehdy mě potkávali mý kolegové, jako třeba kteří odcházeli z toho vydavatelství nebo z jiný souboru a zkusili mě ptali, proč tisk, když to je mrtvý, jako... Říkám, no, protože mě tohle jako fakt jinak nevychází. Já když tam odečtu příjmy z předplatného a z prodeje na stánku a když si představím, že by, jako, jakou to může mít asi čtenost na webu a jaký k tomu budou inzertní příjmy na tom webu, tak jako, i když budeme sebe úspěšnější, tak budeme mít trafik jak Seznam za 2 hodiny ve středu odpoledne. My třeba za měsíc nebo za půl roku. Tak to přece nejde jako s tím soupeřit. Takže mě to jako, a navíc jsem si říkal, pokud to mají být dlouhý, důkladný články, tak pro spoustu lidí je příjemnější je číst v papíře, protože prostě na mobilu si číst 47. obrazovku nějakého článku je opravdu únavný. Takže nám to vycházelo takhle a co mě potěšilo, že i některý z těch, kteří se jako ze začátku ťukali na čelo, že prostě print je mrtvej, tak vlastně pak třeba k tomu, když rozjeli nějaký projekt původně na webu, tak k tomu i přidali ten tisk, protože zjistili, že to vlastně dává smysl. Ale já jsem prostě si to nedokázal jinak spočítat, takže to byl jako důvod jasný, že to tak musí být. A jak, nebo co s tímhle udělal COVID? Změnil tu situaci nějak? Je třeba menší poptávka po tom printu? Nebo... Ten COVID udělal jednu věc, a sice, že jako docela z našeho pohledu významnou část našich čtenářů převedl ze stánku do předplatného. Nám vlastně od března loňského roku jsme viděli, jak se nám ztratil kus prodejů na stáncích, vzhledem k tomu, že Reportér se nejvíc prodává na letišti, na nádražích, v trafikách u metra, tak samozřejmě tím, že lidi přestali se pohybovat a cestovat, tak zejména na tom letišti to bylo jako úplně jako z 200 stánek, jeden, v kterém jsme jednom stánku prodali 200 reportérů každý měsíc a prodali jsme tam nula. Nic, ani jeden, protože tam nikdo nebyl. Ale zároveň ve stejné době jako nám významně stoupl počet předplatitelů.
protože ti lidé, kteří se proto nechodili do těch stánků, tak se to objednali domů. Teď je to takové období, kdy vlastně čekáme, kterým směrem se to vyvine, protože že nikdy nevíme, jestli se zase nebude cestovat nebo bude. Vidíme, že se jako část těch našich stánkových kupujících vrátila a vidíme, že nám naštěstí neklesli ti předplatitelé. Takže pokud by to dopadlo takhle, tak bychom jako vlastně byli spokojení. To, z čeho máme, jako, nebo já mám teďka trochu obavy, jsou ty jako ostatní různý vlivy. Teď jsme se dozvěděli, že nám od ledna asi o čtvrtinu nebo kolik zdraží papír, protože jak po světě nic není, tak poté, co nebylo dřevo, cement, železo a nevím co ještě, a čipy, tak teď zase není papír pro změnu. Nevíme, jaký dopad to bude mít na naše inzertní klienty. Zatím třeba v poslední době vidíme to, že tím, že automobilky nemůžou vyrábět a prodávat, tak samozřejmě méně se zadávají reklamy. A to byl náš jako silný obor. No ale tak jako nezbyde nám ještě nějak přežít, no tak co můžeme dělat jinýho? Že schánění peněz pro časopis může být i pěkná kovbojka. Jo, to je, no, ale tak jako na druhou stranu, když jsem se do toho pouštěl, tak jsem to věděl, že to tak bude, tak teďka tady nemá smysl nad tím jako hořekovat. Dá se naopak říct, že nás COVID jako, řekněme, ten obor mediální něco naučil? No, myslím si, že nás asi podle mě naučil nás, že věci, které jsme dříve považovali za důležitý, tak možná nejsou tak důležitý. A to jsem se nás teda naučil jako celou společnost, protože najednou jsme zjistili, že jako, když nejde o život, tak zase nejde o tolik. To jsme se naučili bohužel. Myslím si, že nás určitě má naučit to, že je někdo má v nějakém oboru diplom a razítko, ještě neznamená, že musí mít pravdu. To tím já nechci říct, já nejsem žádný příznivec jako vysokých škol života, nebo jak se tomu říká, a vzdělaných lidí si velmi vážím, ale vidíme tady, že jsou tu velmi vzdělaní lidé, kteří mají na jednu konkrétní věc velmi rozdílné názory a nás by to mělo přimět k tomu, aby jsme se na to dívali jako kritičtěji, když nám někdo něco tvrdí. Měl by nás naučit to, že nemáme podléhat jako tomu, že vyvážené zpravodajství se dělá tak, že 5 minut mluví jeden, 5 minut mluví druhej a že to ty média pojímáme jako show, to znamená, že čím větší bizarnosti ten člověk říká, tím jako více na to kliká. Když se vzpomeneme třeba na paní doktorku Pekovou při vší úctě, tak já myslím, že dneska je různým médiím, který měl na titulní stránce, jako se musí asi trošku stydět, když vidí, kam se to jako celý vyvinulo. A to není samozřejmě ona jediná. Takže myslím si, že jako nás to mohlo naučit jako spoustu věcí a že jako bohužel musím říct, že tak jako jsme sledovali jako v přímém přenosu rozklad státní správy, ale jakože úplnej, to bylo pro mě až jako zarážející, jak zoufalý to může být. Tak jsme teda podle mě taky sledovali jako nemoc podaření představení jako mediální scény, protože já samozřejmě rozumím tomu, že jako na začátku jsme nikdo nevěděli nic, ani odborníci, tím méně novináři jako v oboru nevzdělaní, ale jako to, jakým způsobem přesně jsme byli, jako, neříkám, že všichni, ale část těch médií byla ochotná hrát takovou tu roli, jako hlavně ať se kliká, ono to nějak dopadne, z toho jsem neměl dobrý pocit, teda musím říct. Vnímáte tohle jako jednu z, řekněme, těch zásadnějších chyb? Jo, a myslím si, že pokud nebudeme hloupí, tak si to budeme pamatovat a nebudeme to opakovat. A pokud to budeme opakovat, no tak pán Bůh s náma, tak to už nám se nic nepomůže. Takže to mohlo být i takový impuls v té profesi, kam ji posunout, jak ji dělat líp, možná po těch letech, dejme tomu, kdy nebylo žádné velké společné téma pro ta média, žádná velká krize, tak teď jsme to všichni žili, tak jestli to vnímáte i takhle? Já oceňuji, že o tom mluvíte v minulém čase, já se obávám teda, že to ještě chvíli žít budeme, podle toho, co tak vidíme kolem sebe. A vlastně si vůbec nejsem jistý, jestli tu vošklivější část už máme za sebou, nebo ne. Já doufám, pevně věřím, že ano, ale jako vsadit bych se na to úplně nešel. No ale ano, je to, jako, myslím si, že z každého průšvihu si člověk může odníst něco jako dobrýho, pokud si uvědomí, co se dalo udělat líp.
A tak jako si může ten stát odníst něco dobrýho, třeba v tom, že si nebude nalhávat, že některé jeho instituce fungují, když nefungují. A mě teda, pro mě třeba je smutný, když vidím, že po roce diskuzí o tom, že nefunguje nebo že není dostatečně silná síť hygienické služby a krajských hygienických stanic, tak po roce opět zjišťujeme, že není dostatečně silná. To je pro mě jako fakt nepochopitelný. A řekl bych, že je to ze strany té odcházející vlády skoro zločin, protože to přece neměli dopustit. Ale stejně tak to podle mě platí pro ten náš obor. Pokud si nezačneme, jako si to nevezmeme po naučení, že je dobrý nepodléhat jako nekriticky nějakým názorům nebo nadšení. Ostatně, jako abych teda nemluvil jenom o těch lidech, kteří třeba publikovali rozhovory s různýma jako bizarníma osobnostma, tak to, co mně třeba přišlo taky trošku jako silný tvrzení, bylo takový to jako jasný přesvědčení, že vakcína je absolutní spása. Jako, samozřejmě jako dneska vidíme, že je to pomoc, je to asi velká pomoc, ale není to spása. A myslím si, že prostě obecně se máme naučit být obezřetnější, to bych řekl, že platí v každé situaci, a tahle nám to jenom znova připomněla, bohužel nám to připomněla v situaci, která je jako lidsky hodně bolestná. Možná, abychom nekončili úplně kriticky nebo smutně, tak mě napadá, že ta krize v naší profesi znamenala taky spoustu příležitostí, nebo znamená stále tedy pro mladší generace novinářů možná. Dostali šance, příležitosti, jak třeba psát o tom tématu, tak i třeba na televizních obrazovkách a tak dále. Tak jak vnímáte teď tuhletu generaci, když jsme se bavili o tom, že nejdřív teda byla nějaká generace, která budovala tu svobodu, pak nějaká, která kolem těch nultých let šla do těch velkých kauz. Tak jaká je teď? Já si myslím, že v Česku je strašná spousta šikovných, talentovaných mladých novinářek a novinářů. Je to vidět všude možně. Já z toho mám samozřejmě hroznou radost, protože je to jako skvělý vidět lidi, kteří něco umějí. A pak jsem měl jako radost, že no, já nevím, se dá říct jako radost, ale řekněme, že tahle ta covidová krize minimálně ukázala, že lidi, kteří se dokážou něčemu velmi důkladně a pečlivě věnovat, mají svoji jako obrovskou hodnotu. Já si vybavuju minimálně 3 novináře, u kterých jsem jako vlastně měl pocit, že jako tu práci dělají přesně tak, jak se dělat má. Je to váš kolega Dan Stach, který byl a je skvělej. Je to můj kolega Jirka Štický, který se tomuhle tématu dokáže věnovat extrémně dobře. A byl to Petr Koupský z Deníku N, který se tomu dokázal věnovat dobře. Byla spousta dalších, kteří se dokázali věnovat třeba skvěle datové žurnalistice a to, co já nevím, Seznam, iRozhlas, i Dnes dělali jako s těmahle věcma, byla spousta dobrý práce. Novinářky a novináři, kteří dokázali dělat jako výborný vědecký rozhovory, když se spomenu třeba na Lenku Vrtiškovou, Nejsklovou, která dělá fantastický rozhovory s vědcema, spousta dalších, to bychom tady mohli se ještě 2 hodiny a už by to znělo jak telefonní Seznam. V každém případě, a máte pravdu, abychom nekončili jenom kriticky, ukázalo se mimo jiné, že když o něco jde, tak lidi, kteří umějí to řemeslo dělat poctivě a dobře a důkladně, tak má jako sakra velkou hodnotu, a já doufám, že nebudeme potřebovat v takhle smutných situacích a že je budeme potřebovat v úzovkách jenom proto, aby psali o politice a podobných dalších jako méně drastických věcech. Tak to říká šéfredaktor časopisu Reportér Robert Čásenský, kterým byl naším dnešním hostem. My vám moc děkujeme za to, že jste přišel. Já vám moc děkuju za milé odpoledne. A vy můžete poslouchat podcast Background ČT24 generace na Facebooku nebo v podcastových aplikacích, kde si můžete poslechnout i minulé díly, ale samozřejmě i ten další, který bude zase připravený za týden. A od mikrofonu se loučí Veronika Malá a Barbora Loudová.